co říct takovým prohranému zápasu. Tak myslím si ale, že jsme do zápasu vstoupili tak, jak jsme chtěli. Ta příprava se v těch prvních 20 minutách, myslím si, že perfektně zobrazila. A měli jsme ji víc využít prostě gólově, protože příležitosti tam byly. A dát tam gól, tak jsme mohli ten zápas daleko líp se potom mohli na soupeře přitlačit a mohli jsme víc vytáhnout a líp se ten zápas prostě rozehrát. Po těch 20 minutách si myslím, že jsme začali zbytečně moc kazit. Měli jsme méně odražených míčů, tak aby jsme mohli dál pokračovat v té své nátlakové hře. No, a takže se tam ten zápas trošku víc vyrovnal a vlastně soupeř potom bránkou do šatny korunoval takový tu vyrovnanou hru. Začátek druhého poločase skvělý, vyrovnali jsme, myslím si, že pak jsme navázali na tu hru z prvního poločasu, nebo z těch prvních 20 minut a myslím si, že jsme šli jakoby zatím, aby jsme ten zápas otočili. Nicméně potom po takové souhře některých věcí kolem pokutového území jsme si dali vlastní gól a jinak soupeř prakticky až vlastně v té úplně poslední minutě, když už to bylo celkem otevřené, neměl vůbec nic. A my jsme šli, si myslím, za tím, aby jsme zase ještě dali branku, ten zápas minimálně vyrovnali a ty příležitosti tam na to byly. Nicméně se to tak nestalo a soupeř si odváží 3 body a vítězství, takže asi víc už nad tím polemizovat je zbytečné. Díky a do toho. Pan Hrabě. Určitě, já si myslím, že Petr do toho zápasu šel připravený, možná až na některé malinké jakoby drobnosti, kde nebyl přesný. Myslím, že to bylo převážně jako v první poločase, kde mohl něco vyřešit malinko líp, ale tu tahovost a jednoduchost tam do toho dal a myslím si, že ho to i ten gól odměnil za to, jakým způsobem do toho zápasu nastoupil. Takže určitě po té době, kdy nastupoval v základu, tak splnil to, co jsme po něm chtěli a odehrál, myslím si, že dobrý výkon. Tak jako ono dost těžké, jako by z té lavičky se to bude posuzovat. Jo? Kluci za bránou říkali, že ten balon šel úplně mimo, že možná byl čas na toto pustit, ale já jsem to úplně přesně neviděl. Jo? Zase hráči tvrdili, že tam byla předtím ruka, jo? Že těsně před tím rohem, že tam byla teď Vukadinoviče a že se nepřiznal a tak dál. Prostě tam bylo spoustu více okolností, nicméně prostě padl z toho náš vlastní gól a soupeř z toho má branku, tak asi to mělo jít za ním, tak já nevím, to je prostě těžko jakoby to nějak komentovat, prostě bylo to vlastní gól. Nevím, tam asi to nebylo otázka komunikace, nenechat ho vystřelit, jo, tam nevím, prostě to bylo to docela rychlý, bylo tam víc takových odražených věcí, takže odražených míčů, takže dost těžko se mi jako asi to hodnotí, až to uvidím na videu. Každý si musí asi sáhnout do svědomí sám. Jo. Já nejsem tady v tom, abych hodnotil někoho, kdo přiznal se mu, nepřiznal. Spíš bych to možná řekl jenom to, že prostě pokud hráči nebo rozhodčí někoho vybídne, aby se třeba a zeptá se ho na to, hráč se přizná. A pokud ty týmy prostě se naladí na tuto notu, tak si myslím, že by prostě za tím fair play měli jít teda všichni a naladit se na tu notu všichni. Jo? Jestli se potom Hanousek přizná, Holenda se přizná, nevím, kdo ze soupeře to byl, že se přiznal. Potom se teda údajně nepřiznal Vukadinovič, pak se přiznal Fleischmann a pan rozhodčí to ignoroval. Jo? Myslím si, že pak je potřeba, aby se naladil ten rozhodčí, oba dva týmy a dojeli teda tady tímto způsobem až do konce utkání všichni. Jo? Takže to je akorát asi jediné, co bych v tomto mohl říct, protože myslím si, že tady ty dotazy byly i loni. Myslím, že se mě na to ptali novináři, když jsme hráli doma venku s Jihlavou, jo, co a jak a tak dále. Padl z toho gól, myslím, v nějakým zápase právě v Jihlavě.
Jo, a říkáme, těm rozhodčím určitě rádi chceme pomoct, jo, že toto určitě k tomu zápasu patří. Samozřejmě rozhodčí by to jednoznačně prostě měli vidět, měli by u toho být tak, aby prostě to posoudili oni. Ale pokud ti hráči potom se teda přiznají, tak by ten trend měl držený celý zápas. No. Takže nevím, říkám, nechci to hodnotit. Asi dá olympijský výbor cenu, komu chce. Částečně, jako, ale nebyl nějak zásadně omezený, aby nemohl v tom zápase pokračovat. My jsme tam i vyhodnocovali to, že jsme chtěli být trošičku, chtěli jsme mít větší držení míče ve středu pole a Zizu je spíš takový jakoby, tahovější hráč, který to hraje víc jakoby, dynamičtěji z nahoru. My jsme chtěli víc podržet míč a trošku být přesně v těch takových pressingových některých situacích, tak jsme sáhli tady k tomuto střídání. Jinak by on byl aktivní, vystřelil, měl tam spoustu taky přesných míčů do otočení. A co Holendovi? Kam to byly? To byly v těch prvních 20 minutách, tam prostě byly opravdu příležitosti, které jsme mohli využít a ten zápas si prostě jinak začít a víc přitlačit jakoby i na soupeře, který prostě měl za sebou dva zápasy v týdnu. No, takže by se tam určitě odrazit mohlo, ale soupeř to zvládl skvěle. Míša, ten měl potom nárazu dozad, vlastně taky od Lukyho tady na lajně, nebo u toho pokutového území a ten prostě byl víc jakoby omezený v tom, ať pokračoval dál, takže tam jsme sáhli k tomu střídání a teď to tam fyzioterapeuticky nějak řeší. No, předpokládám. Asi myslím, že Míša má posunutý prach bolesti úplně někam jinam. Jo, samozřejmě toto je rána, která asi vyhodnotil to tak, že by tomu týmu asi to spíš uškodilo, takže si o to střídání nějakým způsobem řekl. Jo, ale já si myslím, že to zvládne.